dojede za náma. To jsou děcka u nás teste, vidíš? A my ty tebe půjdeme. A my ale tady ty stromy nejsou jako. To jo. Já jsem tady měla. Tam je ten jelen, jak už. Kurápka, no to zmiňuje. Ty se věnuj, pastelářský pastelář. Počkej, já vás blesknu ještě. No, ale trvá vám to jak. Tak i já, vy jste krásný, ale. Máme to dva asi už, to je kopretina. Pojď ty kopretina. Ne, akorát já mám, Který pašeráci vedli své spletité cestičky. Často museli překonávat horské hřebeny, umět se dobře skrývat a hlavně se nenechat chytit. Tento les se jmenuje tajemný. 14, 13, 5, 16, 2, 18. Pořádně, no tak je, když je to dřevěný. No a tam je kód. Tak a hledej čísla 14. Teto pomoži. No, 14, jo. Jak takový? Nechej. Až to? Tady je úplně přesný. Co? Jako to posouze za dětě. Co já nevím. Není. Ukaž se, Nino, nevidíš? Plníme úkol. Hurá a jdeme vpřed. Ručičku. Tak. A jdem. Kaničku musíš zasukovat. Musíš udělat uzel, no. A ambulantní uzel, tak budeme to dělat spolu, jo? Je. Ale jak to máme dělat? Takhle. Hej, tak to je těžký teda. Takhle. Tak. Mám, já to neumím. Já to taky neumím. Bývalo to tajné doby pašeráků, kde si často ukrývali svůj tovar, jako třeba látky, petroly, tabák, alkohol a různé potraviny. Sůl, máslo, koření nebo cukr. A 36 menších kroků, 34 kroků. Frejda ti to bude počítat. Dále 16 menších kroků a podívejte se doprava a hledej. Nahoru. A nahoru. A jdeme zase rovně. Klouznutí a pádu zabezpečovaly lany. Dávejte pozor a držte se pevně lana. Dáme se pověst do kamery. Počkej. Já neměl zmínat. Tajemný les. Tajemný les? Jo. Počkej, to máme. Ne. Nevidím. Jaký to je? Jde s ňou? Jo. Pláslo. Někde jinde. Máme, že jsem to udělala. Víš ještě jednou? Já to
malej pašerák, hele. S sebou bych nic nepašovala. To je za trest. Jsem si poprskala tričku. No, o dlouhých toukách hasili žízeň pašeráci. No, Nino, už pojď sem. Kdo? Tak, to chci to pozor. A naléme. Naléme do bos. Kdo? A dobré. To co je tak nic. Ruky se podívat. Jo, na. Jele na divoké plasata. Takže jim chudná lipový listí, že? Nebo co to je? To je slabý. Nech si ty ruce. Ty jezevec. Ty brďo. To jste nedobrý. No, Ivana, neriskuj. Jde sáku. Na to slyší. A pak...